Romane, máme za sebou další přípravné utkání, tentokrát z Lokomotivy, který jsme porazili 4-0. Jak bys to zhodnotil? Tak bylo to pro nás důležitý zápas z toho hlediska, že jsme chtěli vzadu udržet nulu po tom zápasu, který se nám vyvedl s Duklou. Připravovali jsme se na to, aby jsme dneska ten zápas zvládli, a to se povedlo. Dali jsme 4 góly, těch gólů mohlo být daleko víc. Polidar šel 3x sám na bránu, Kříž šel sám na bránu zhodlan, takže ten rozdíl mohl být ještě vyšší, ale já jsem byl spokojený hlavně s kvalitou hry, protože první poločas jsme soupeře nepustili vůbec k ničemu, že tam měl jeden hru za celý zápas a jednu střelu a druhý poločas to bylo to samý, takže ta územní převaha byla velká, poměrně dobře jsme kombinovali, měli jsme dobrý pohyb, takže určitě jsem spokojený, ale samozřejmě je to s třetiligovým mužstvem, ale důležitý pro nás. Nemůžu se k tomu nevrátit. Mělo nějakou dohru to utkání s Duklou, ten výsledek, a řešili jste to třeba v tom pokračování té přípravy nějaký s hráčema? No tak dohru, tak my jsme do toho zápasu šli z nějakého tréninkového procesu ten zápas. My jsme se nepřipravovali speciálně na zápas s Duklou, protože to má se důležitý první kolo 17. února v Jablonci, takže my jsme šli z plného tréninku a bohužel se tam na nás projevila ta únava, a v té únavě tak se na nás projevilo to, že nás Dukla chytla. Bohužel byl to ostudný výsledek, toho jsme si vědomí a to jsme si vyříkali, a dneska si myslím, že to mělo diametrálně odlišný vstup do toho zápasu a průběh. Rozumím. Trápí hráče tým nějakých zranění, koho by si případně zmínil? Tak máme lehký zranění, máme Ilmaze, ten má lehčí zranění, už příští ten měl být v pořádku. Šašinka taky se nám dává dokupy, že měl by začít konečně naplno trénovat. Dneska jsme viděli Voltra, který poprvé hrál, zvládnul to. Slepička to taky zvládnul už taky dneska, takže já si myslím, že jsme se dáváme se dohromady a že to bude od příštího týdne všechno v pořádku. Bude docházet k zužování kádru před odletem na soustředění? Tak ještě tady budou muset zůstat 3 hráči z toho hráčského kádru, takže to budeme řešit zítra v pondělí. Dobře, děkuju.